Dobrý den, dámy a pánové. Pokud jste si mysleli, že Zorem 111 5A to končilo, tak jste se zmýlili. To, co vidíte před mnou, to je hlavně 3D kamufláž, která padala v krabičkách a mě taky z hodou okolností vypadla. Ne, je to Super Conqueror. Je to tank, který by měl mít hodně dobrou věž. Především, jak vidíte, s tím sestaveným pancířem proti kumulativním nábojům. A je to tank, který se používá v klanových válkách. A protože se používá, tak se ho jdeme taky vyzkoušet. A proto jsem se ho taky koupil. Když se podívám na statistiky, mám s ním jednu jedinou bitvu a to ještě tomu výhra. Asi až tak dobrý tento tank je. Způsobil jsem v první bitvě 3200 poškození. A asistence byla 1600. No, řekněte. Může nějaké rajče jako já udělat v první bitvě ještě něco podobného? Klikám bitva a jdem prostě na to. Hej! Tak jo, první bitva začala, jsme tady na Prachorovce. Tím pádem bych řekl, že bychom mohli to zkusit tady takhle na střed. A ať si ten kopec užijou ostatní. Co mi přijde vtipné, že když se začne třeba klanovka a je takhle 6 Super Conquerorů, tak třeba 5 z nich má tuto stejnou kamufláž. O, trefa. Ty jo, fakt. Wow. Ne, co mi překvapilo, já většině končím bitvy z 0 třeba poškození, 0 nasvíceno, naprosté hovno většinou udělám. A když se vůbec trefím ještě do Ebra, čekajte. Jo, to je 9, tak to jo. Dobře, už mlčím. Třeba ta 10 by nedělala takové cepiny. Už mě tady svítí Artinis, mě svítí Sharpfitir. Tady máš, netrefil jsem se. Ano, i takhle debilně se dá hrát. Většího kokatá jste hádám ještě neviděli. Pokud jste mě ovšem neviděli ve hře. No, neřekl bych, že zrovna ve hře se chovám ještě hůře než nyní. Tam mě vidíte. Ale ani se netrfím do Sharpfitir. Quattro. Ne, Quattro italsky, už kecám. Ti Italové, co přidávají do hry, už mě docela teda plétou. Tento tank by měl mít hlavně obrovské tzv. DPM, neboli poškození za minutu. Ale já nevím, jestli je to platné takhle, když se snažím trefit jeden nějaký pixel na obrazovce. A ještě se nedokážu ani trefit. Šo všudy celkem máme 1000 kombinovaného. Máme na sicino 500. Výborně. Kolik tady máme Artin? 2. Takže teďka mi střelila americká a ještě britská by čeká, ne? Přesně tak. A ještě i britská. A víte, ne každá bitva je ta, kterou zrovna z hodou okolností ani nenahraju, protože je tak skvělá, že zapomenu zmáčknout to tlačítko nahrávání. A jdeme na výsledky, teď, hned. Ano. Jak jste viděli, dám klik, použiju trojnásobek. Ano, pánové a dámy, takhle, se vyhrávají bitvy v desítkových tancích. Dáte jednu ránu a chcipnete. To je pičovina, tyjo. A víte, samozřejmě, jsem úplně na chvostu. Všechno to vyhráli ti ostatní, ne já. Tak potřebuji někoho, kdo mě vyzvedne nahoru, že? Tak jdeme do další bitvy. To je první, co se za fakt moc neukázal. Ale byla to aspoň výhra a to se taky počítá teda. Hej, kdy máš si přístav? Tak jo,
Tak, jedeme do další bitvy. Já už jsem říkal při načítání hry, je to ry... Pomohu... Co? Semce 5, to je za tank, to je nějaká devítka? A, jsme tentokrát proti osmičkám, jde vidět, že Wargaming nemá velice vláse. I když tady ve městě budu naprosto na hovno. Ale co je proti nám FV4005, no super. Co tady já můžu udělat? Mapu si zapnu hlavně. Protože tento tank má podvozek naprosto na hovno. Co máte dobrý a co je dobrého ty, tak ta věž. A když jste ve městě, tak co vám čouhá hlavně? To, co je větší než ta věž. Takže ve městě máme jednu osmičku, to je 57 heavy, je tady nahoře. Jsou tři desítky a jedna z nich je Artina. OK. Jdeme za barákem, dobře. Problém je ten, že on má obrovský burst, že má 4 náboje s obrovským potenciálem na poškození. A já tam mám jenom premium munici. Ale zkusím takhle střelit na slepo, jestli něco uvidím, jestli tam něco pohne. Pohlo se, takže jsem netrefil žádný tank takhle. Ale ani nesvítím. Proč ne? Zkusím jiný úhel, třeba střelit sem. A. Nebo ještě něco lepšího. Nejlépe sundat pás. No, nebo v tomto případě ztratit půlku života a neudělat vůbec nic. Skvělý. A jestli jste horší jak já, tak mi napište za nějaký komentář, jak skvěle hraju. Ne, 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 to se asi nestane. Asi já hádám, že stejně jako všechno ostatní video, toto video nebude mít vůbec. Ahoj. Ano, tentokrát i munice, proč ne? A vzhledem k tomu, že budu ještě nabíjet ještě minutu, teda minutu se mi bude opravovat munice. Proč ne? Teďka ještě na mě vyjde ta T57 Heavy, bych se nedivil. Takhle bych se asi nedivil vůbec ničemu. Ty jo, já jsem cinknul, kam to střelil? Že jsi to střelil do věže, ty Poláku jeden. Akorát nabím brutálně dlouho. T34, tady ještě. Jo, protože jiný tanky se přesunuli stále sem, no. To se ti ta řekne, zastav svůj postup. Aspoň ti sundám to, protože pak se nemůže hýbat a snad ti budou střílet další tanky, které tady nejsou. Pětka. Opraveno. Uf. Opět nabíjí jenom 7 sekund a ne 14. Pytle. Tanec největší. Kam jdeš 705, tady jsem já. No, dobře. Tak jdu pryč. Jo, mám jít pryč. Maminko! Takže tady ve městě... takže něco tam střílí za 803. To bude... Co, to je 95, ta ještě nesvítila, ne? A, svítila, ona tam je a svítí. Tady střílí jednou za uherský rok, takže teďka už bude mít nabito v době, když tam já takhle vykouknu. Přesně tak! Yep. Já to hru naštěstí znám, to je dobrý. Takže jsem říkal, že bude mít nabito a co se stalo? Měla nabito. Ale co je dobré na této hře? Mám trochu více asistence a vidíte je nalevo. A mám i více poškození. Teďka to, jo, můžu to ukázat myši, když držím kontrol. Takže asi jenom o 300 lepší. To se prosím na trochu jiný doporučený tank na klanové války. Doufám, že si klanové války užíváte, ať je to renesance či ne. A my jdeme na výsledky bitvy. Tak, takhle aspoň víte, jak hraje naprostý čurák a kokot. Když hraju dobrou bitvu, tak si nechám pro sebe, že jo? A jste viděli, tady mám celkem 3 bitvy. Dneska, co jsme dokázali s touto desítkou? 645 průměrné poškození. No,
Já bych šel do hajzlu a vůbec neukazoval, z jakého klanu jsem, že? Já jsem byl v polovině zkušeností dokonce. A poškození? Taky v polovině. Ale taky jsem byl mezi osmičkama, že? Minuse? Proč ne? Uf. Tak musím uznat, že toto video se mi zrovna třikrát nepovedlo. Ale i takové bitvy jsou a i takové hráče. Budete potkávat proti sobě nebo spolu. Na to nezapomínejte. Nejsem sám. Jak se říká, jsme legie. Já si moc čtu knížky nebo filmy. Oh, tak se podíváme, co tento tank aspoň umí. Vidíte, průměrné poškození za minutu. 3501. Mám tam samozřejmě i nabiják, mám tam na první slotu ventilaci na sval. Když nasadím ještě směrnici na nabiják, hned se dostaneme na 3600 poškození za minutu. Za rozstylu 0,29, což je úžasný. Co dál by tady mohlo být zajímavé? Výdrž má o 200 větší, OK. Pancíř je oficiálně 279, dobře, nějaké místo možná. Ale hlavně, když po vás budou střílet hity, tak hity tuto část nemůžou prostřelit, protože hity mají účinnost jenom na prvním plátu. Ne, když tady máte přednastavený ten plát, ještě jeden. Ej, no nic. Tak jo, uvidíme se někdy v klanovce třeba. Třeba proti sobě. Zatím ahoj. A příště nějakého dalšího tanku. Čus.